Ahoj, já vás srdečně zdravím, tady je Radžiníš, vítám vás v Nistraš. Já musím říct, že jestli mě něco nevyhovuje, tak je to naplňování nějakých scénářů. Možná proto, že po letech mě už nějak ty scénáře nebaví a člověk se radši oddá nějakému dobrodružství. Takže možná bych měl odložit i to, že jdu tvořit nějaký pořad. Možná bych se měl zaměřit na to, že tady mám tarot pana Rohlíčka. A z něj si něco vyvěštíme. A co? To už vlastně řeknou sami karty, no ne? No ne? Takže žádný nestraš. Prostě výklad karet. Tak, já si je tady zamíchám. A vydala a obrátila se první karta. Pětka holí. No. Já se na to naladím trošičku. Pětka holí, to je spoustu práce. To je spoustu práce, to je spoustu úkolů, které přede mnou leží. A nemusí to být nutně povinnosti. Můžou to být věci, které jsem si vymyslel i já sám. A teď je mám naplnit. Tahle ta karta takové jako zaměstnanosti vlastně poukazuje na to, že si jsem schopný vytvořit bič sám nad sebou. Že si toho naplánuju prostě moc. Ale já nevím proč, já tam prostě i vidím tu variantu, že dlouho o něčem přemýšlím. Co bych všechno mohl dělat. Co všechno bych mohl udělat. A přitom celou dobu ležím na gauči. A čím déle ležím na gauči, tím víc těch věcí je a zdá se to neřešitelné. Tak. Proč se to tady radžníš natáhl? Natáhnu se, ještě se natáhnu jednou pro šalvěj. No, já bych řekl, že si zapálím šalvy, ale nemám tady, mám tady, i svíčku tady mám, dobře, zapálím si svíčku, tak to mi chodí, tadyhle z takového udělátka vysypu, no to jsem ani nemusel vysypat, koukám, jo, tam mám nedohořelou šalvy. A ne, vysypu a naberu novou. Naberu novou. Tak. A tady takhle zatím, co si s váma budu povídat, i tady budu takhle jako nahřívat nad svíčkou, která má tak malý plamínek. Ale tak malý plamínek, že bude div, jestli něco chytne. Jo, ale jo, už se to tady začíná, vidíte? Už se to tady začíná trošičku. No, tak však žádný spěch, no ne? Však žádný spěch. Tak, radžnější. Tak si tady udělal pohodu s šalvějí. Celý den jsem chtěl zapálit šalvěj. A právě, jak říká ta karta, celý den jsem měl furt lepší věci na práci. Furt lepší věci na práci. Včera jsem vymaloval předsíň. Po několika letech. Tak kdo kdy maloval, tak si dokáže představit, že jako radžniče dojeď si koupit. A teď prakticky. Dojeď do oby. Aha, takže nejdřív to objednej, nejdřív to vyhledej v e-shopu a ti to tam připravěj. A dojeď do oby pro bílou polár barvu Primalex. Nějakou špachtli, abys mohl odrbat stěny. Co ještě? A taky, protože budeš věšet v obrazy. Protože jsi jich pár namaloval. Tak ještě.
kup háčky a očka na ty obrazy a ty hřebíčky na ty obrazy. A když už tam seš v tom obě, tak se podívej, a tamhle jsou takový kamínka, ty se ti budou hodit, až budeš, nevíš proč, ale budou se ti hodit, tak je vem. A co ještě? No ještě se tam porozhodí, jestli něco nepotřebuješ do domácnosti. Tak a teď honem zpátky domů. Jo, ale stav se ještě na bance, protože jsi měnil telefonní číslo. Takže potřebuješ změnit autorizační číslo. No a co ještě znamená pětka holí konkrétně? A přijeď domů a všechno vynos z auta. Jo, tak ty nemůžeš zaparkovat u domu, protože všude je sníh a všude jsou auta, musíš někde dál, no tak teď, než to vynosíš, musíš jít na dvakrát, všechno vejtahem nahoru. Jo, a ještě musíš ven s Amálkou a ještě musíš doběhnout nakoupit, protože jsi nenakoupil. A když teda už jsi nakoupil, tak by jsi měl uvařit a ještě by se měl připojit na věšteckou linku. A do toho, když teda už jsi teda uvařil a byl s tím pejskem venku a už jsi teda připojený, tak teda by se tady mohl jako porozhlídnout a třeba bys mohl začít taky malovat. Tak maluješ celý odpoledne, do toho vykládáš, pak máš nějaký daně taky, teď to tady musíš dát podklady účetní, teď ona píše, ty píšeš, teď migruješ poštu, teď ta migrace těch webových stránek, no znovu ty stránky zabezpečit, blá, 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 blá. No nezláznil by se jeden z toho. A pak je 9 večer. Jo, ty jsi domaloval, všechno OK. Aha, ale ještě by si měl teda setřít podlahu, protože podívej se, ono to zaschne do zítra, ale zítra to ani pořádně nepůjde dolů. Tak prosím tě, ještě to vydrbej. Těma kamínkama tady to všechno teď prohřej, ať to líp uschne všechno. A hrc prc je jedna v noci a jdeš spát. A ráno. A ráno se chystá to samý. Takže to je pětka holí. A teď si tady vezmu z balíčku z vrchu druhou kartu. Máme tady osmičku mincí. A osmička mincí je co? Takže se podíváš do zrcadla, jo? Líbí se ti, co vidíš, jo? No, je to možný. Možný je, že se ti líbí, co vidíš. Jo, je to možný. Že se ti líbí, co vidíš. Teď mi tady zhasla svíčka. No, asi už tady moc čmudím, nebo co. Tak, takže co dál, přátelé. Takže. Zapálím, už to ani zapálit nejde. Jsou to teda šuviksový svíčky. Dělají, že jsou archandělský, ale ani nehořej pořádně. Tak tady nechám dohořet šalvějčku, svíčku dám tam, kam je dám, tak. Nechám ji tady odhořet a vrátím se konečně ke kartám. Tak, osmička mincí. Jsi připravený, jak pít je v těch parád, to pronáší, když bo ani o tom neví. Jo, raději, že musel si spočkat na tyhle ty duchovní páry. Tak. Osmička mincí. Že by se dostal taky k něčemu podstatnému. No dobře, pocit zadosti učinění, jsi spokojený sám se sebou, to je všechno bezva. To by si to ještě užil trochu. No jo, a teď přijde ta únava, no ne? Tak jak si to můžu užít? No nesmím do toho spadnout. Nesmím hned druhý den makat jako o život. Druhý den můžu něco doladit. Jo, ku obrazu svýmu. Můžu se na to podívat a říct si, to jsem to ale hezky vymaloval. A ty obrazy, jak se mi povedly. No jo, jo, jo. To je ta karta. To je to praktický. Já to sám ocením. Není to, že to musím všem vykvákat na YouTube. Je to, že to ocením sám pro sebe, teď to říkám, že nic lepšího, co za příklad vám mám dát, no ne? No. A co ještě pod tou kartou nechodí?
Osvětlení. Jako posvěť si na to. Jako proč by sis nemohl posvítit pořádně na to, co si udělal. Rozsvěť světla. Já jsem třeba cvaknul žlutý světlo, pak jsem cvaknul bílý světlo. Pořádně jsem si to prohlídnul. Za denního světla, v nočním světle, se zapálenou svíčkou. Ohodnoť to, osvětli to. Protože tady máme pana Rohlíčka, který se dívá do toho divadelního zrcadla. Což mi teď ještě napadá, kdo ví, třeba je to i informace pro někoho z vás, a možná i pro mě, že bys mohl pověsit zrcadlo. Ale já tam zrcadlo mám, možná nějaký jiný. Možná bys taky měl doma pověsit nějaký jiný zrcadlo. Možná, že to zrcadlo už je okoukaný. Za 10 let se zrcadlo okouká. Možná to chce nový zrcadlo. To bych si nahoru požádal, o to by mi nějaký zrcadlo přišlo do té mý à la Provence předsíně. No jo, udělal jsem si v tom duchu. Tak jo, a třetí karta. Vůz. Vůz. Zanecháváš stopy, mi říká. Zanecháváš stopy. Někdy menší, někdy větší. Někdy významný, někdy bezvýznamný, někdy taky žádný. Jsou to cestičky, jako slimák, jako šnek za sebou zanechává slizovou stopu. I ty nějakou zanecháváš, aniž by si to uvědomoval. Když by ses mohl podívat po letech zpětně na trajektorie, zakreslit si do mapy, kudy si nejčastěji jezdil, chodil, možná by tě udivil tvar tvé kresby. Já jsem třeba 3 roky v Budapešti chodil v trojúhelníku, aniž bych si to uvědomoval. Nějakou trasu chodíš dokola. Vyjíždíš nějakou cestičku svým pohybem. Jakou energii do té cestičky ty vložíš, je už na tobě. Jestli projdeš se vztekem, nebo s radostí, nebo s údivem, nebo s vděčností. To mění tvoje cesty. Je to jako když maluješ magický kruh. A někdy máš víc té koncentrace a někdy míň. Někdy už když maluješ, tebou proudí nějaké energie, někdy jako kdyby žádná neproudila. Vůz. Možná někomu by prospělo mít vůz, jezdit vozem. Možná by někomu prospělo se víc chránit. Máme tady muže ve skafandru. Dva kosmonauty. V nehostinném prostředí vesmíru. Komunikují skrz anténky. Já ti neslyším, co říkáš? Nemůžeš si sundat tu masku? No to víš, že jo, pojď, nakazíme se spolu. Výsledek. Výsledek král holí. Král holí. Takže poté,
co jsem se pomalu rozkrájel. Poté, co jsem obdivoval sám sebe a to, co jsem udělal, zanechal za sebou jakousi stopu a uvědomil si, že můžu do ní vnést jinou kvalitu a že by taky bylo možná od věci se trošku chránit, jestli si chci dál užívat toho, co jsem vytvořil, tak pak Král Holí je stělesněním Boha na zemi. Je to, že si přinesl Boha na zem. Inspiraci si vnesl do toho, co děláš. Do práce. Do toho, co vytváříš. Král Holí sedí na duchovním trůnu, když celá jeho část horní je duchovní. Odpracoval něco s karmy, dělá to, co má rád, toho posiluje. Živí. A tentokrát mi chodí pod Králem Holí, poskládalo se to. Poskládal se ti rozpočet z několika zdrojů. Zapomeň na starou školu, jedna práce rovná se to nejlepší. Mám pěkný diář. No ne, dostal jsem ho jako dárek. Není to diář, je to notebook, je to poznámkový blok, ve kterém jsem si udělal ručně diář, ale je to spíš takový zápisník. Ani nevím, proč to říkám. Tvořivost. Tvořivost. Král Holí je stále tvořivý. Tvořivý. Třikrát tvořivý. Dobrá. Tady to nechám. Informace byly vyjeveny. Nevím, jestli to někoho postrašilo. Ale mě to takhle budlo. Ta šalvy tady to hezky provonila. Možná i pročistila. Možná i tebe na chvilinku zavedla do jiných světů. No a já se budu těšit v pondělí. O, koukám, že se blíží čas, kdy budu točit siderický kompas. Mějte se, papa.